přátelé Charity. Já vás velmi srdečně vítám na 7. benefičním charitním plese. Přeju vám opravdu příjemnou zábavu. Tento charitní ples podpořil Roman Línek záštitou a příspěvkem. Přijde i paní senátorka Miluše Horská. Vítám tady paní ředitelku diecézní charity Anetu Maclovou. A všechny naše služby vlastně podporují tu rodinu. Vším, co si tady koupíte, podpoříte domácí hospic. Já vám za to moc děkuji a přeji vám opravdu krásný večer. Já vás také moc zdravím a moc jsem se těšila, že aspoň na chvilku přijdu se podívat mezi vás, protože dosud do pardubické charity chodím víceméně pracovně, ale tak jsem si říkala, proč se i s vámi trošku nepobavit, nezatančit, nezaspívat. A je to skvělé a moc děkuju oblastní charitě, že už po 7. pořádá tento benefiční ples a dává příležitost si trošku i zajuchat. A chci vám všem poděkovat nejenom za ten příspěvek na domácí hospicovou péči, ale nepochybuji o tom, že jste tady i proto, že máte charitu rádi, že rádi pomáháte různým způsobem a mnozí z vás přímo v charitě i pracujete. Takže díky vám za tu úžasnou službu. Jak svou profesi
práci jste si vybrali, těžkou a náročnou, ale když jsem sem vstupovala a krásně to okno zářilo, tak jsem si říkala, že tak jak těžce a náročně pracujete, tak přesně tak to umíte rozbalit. Takže užijte si dnešní večer, je nám tady všem v Pardubicích i díky vám dobře. Děkuji, hezky se bavte. Pan první náměstek hejtmana Nevalína. Dobrý večer. Dobrý večer, já nebudu zdržovat to přetančení, vypadá atraktivně, aspoň teda pro mé oči. Dámy a pánové, přijměte i ode mě přání, aby dnešní noc byla tak úžasná, jako bylo těch šest předtím, to je sedmý ples, to je jako jasný číslo. Já jsem připokládám za čest, že můžu tu záštitu a tu podporu tady projevit. Takže já chci poděkovat všem, kteří vlastně pod tím headlinem oblastní charity Pardubice a Marušky Hubálkové s její tým fungují, tak ať už tady jste jako zaměstnanci, jak si to užijte, protože dneska nemáte pracovat. A my co vám držíme palce, nebo jsme takový ty, kteří čekají na vaše služby dřív nebo později, tak já myslím, že si buďme spojenci a velký dík za to, co děláte. Krásný večer a dobře se bavte. Váš potlesk patří dívkám stanečního studia Hroch. Děkujeme za úžasné vystoupení. Díky moc. Hroch tomu nemá žít, Just me.
číslo 49. Výborně, našla se šťastná majitelka. A tou je meteostanice věnovaná Kutilem Pardubice. No tak v tom případě blahopřejeme. Je to dárkový koš, vidíte, tak. 89. Pana, že cena našla svou šťastnou majitelku. Cena číslo 4. Ano, výborně, krásně. Pořádně zamíchat, jedná se už o hlavní cenu, tak... Letenka na vyhlídkový let balonem, klasik od společnosti Balon Klub Chrudim a květina od firmy Floria.cz. Takže gratulujeme šťastnému majiteli losu 55. Vyhlídkový let balonem je váš. Já moc děkuji.